Vítám vás na zasedání zastupitelstva městské části, které bylo řádně zvoláno. Chtěl bych vás zde všechny přivítat. Chtěl bych přivítat vás, zastupitelky, zastupitelé, vedoucí odborů, jejich zástupce, přítomné hosty. Celé jednání se nahrává, čili je z ní dořizován zvukový záznam. Zvukový záznam se pořizuje na mikrofon, proto každý, prosím, mluvte zřetelně do mikrofonu. Pokud některý člen zastupitelstva požaduje, aby jeho vystoupení bylo v zápise zachyceno doslovně, nechte to prosím upozornit předem. Návrhy usnesení nebo pozměňující návrhy dávejte prosím nejprve ústně a pak i písemně na žlutých formulářích návrhového výboru a rovněž všechny interpelace prosím podávejte písemně na zelených formulářích úplně do konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte jako zastupitelé na svých stolech a další diskutující si případně mohou vyzvednout tyto formuláře u návrhového výboru. Občané, kteří mají zájem se přihlásit do diskuze, poprosím, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizační administrativního oddělení, prezence, a to buď předložení občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku k projednání daným bodům programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předávají před projednáním příslušného bodu k návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopni všichni, kteří, ti, kteří tady nejsou, jsou řádně omluveni. V souladu s jednacím řádem bych dal dal bych návrh na ověřovatele zápisu, navrhuji pana zastupitele Zobala a paní zastupitelku Tohodlovou. Má k tomu někdo něco, připomínka, doplnění? Pokud ne, po zaznění zvukového signálu bychom hlasovali. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Pro 30, nikdo proti, zdržel se 1. Dále v souhladu je s jednacím řádem bychom zvolili členy návrhového výboru. Dovolím si navrhnout pana zastupitele Hobisuda, pana zastupitele Provazníka a pana zastupitele Hrdličku, jestli je to možné. Děkuji, takže pokud nejsou připomínky, tak bychom hlasovali. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. 31 pro, děkuji. Já bych poprosil, aby tyto zvolení zástupci návrhového výboru se přesunuli po mojí levou ruku, dali se sebou hlasovací kartičky, materiály a jakmile se usadí, tak bychom pokračovali v jednání, abychom schvalovali program jednání zastupitelstva. Vidím, že návrhový výbor zaujal své místo, můžeme pokračovat a dalším je navržený program jednání pro 7. zasedání zastupitelstva dne 13.3. schválený radou beze změn. Otevírám programu rozpravu, je přihlášen pan zastupitel Podzemský. Dobrý den všem. Měl bych návrh na upřednostnění bodu číslo 23 na začátek programu jednání. Jedná se o žádost na hlavní město Prahou o svěření objektu číslo popisné 1987, včetně pozemku parcelní číslo 102/4 a 102/3. Jedná se o to, že k tomuto bodu chtějí vystoupit zde přítomní občané a jak všichni vidíme, jsou to maminky s dětmi, tak si myslím, že je dobrý umožnit prostě vystoupit úplně na začátku. Děkuji. Děkuji, to je hlasovatelný návrh, je nějaký jiná připomínka, jiný. Čili je tady návrh na úpravu programu, to znamená předložit materiál číslo 23 na bod číslo 1 a následně by ten postup byl, ten program by byl stejný, právě se posunul o ten bod. No jako předkladatel se s tím ztotožňuji, takže můžeme o tom hlasovat rovnou předřazení spolu s celým programem.
Končím rozpravu, budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, čili takto byl schválený program i s předřazením tohoto bodu, čili já si jenom vemu materiál číslo 23. Materiál číslo. Jedná se o materiál číslo 23, kdy městská část žádá hlavní město Prahu o svěření objektu pozemku výše zmíněný. Jedná se o bývalé sběrné suroviny u Paprsku, kde městská část plánuje v případě svěření, zdůrazňuji, v případě svěření rozšířit kapacity domů dětí a mládeže, čili pro využití právě zejména dětí z městské části Praha 13. Bylo schváleno výborem majetkovým a takto zní ten materiál. Čili to je na úvod, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Vidím přihlášené občanky, takže takhle upozorňuji na to, že diskuzní příspěvek trvá 3 minuty, takže poprosil bych maximálně dodržet tento čas a máte prosím slovo. Děkuji. My tady jenom na úvod jsme si připravili materiál k tomuto bodu, tak jestli teda nevadí, ho kolegyně rozdá. A jestli já už teda můžu mluvit. Vážený pane starosto, vážení zastupitelé, mé jméno je Václava Bajerová a jsem tu s kolegyní Terezou Homolkovou a jsme tu za spolek na 13. Ráda bych vám představila všechny naše kroky, které nás zavedly až na dnešní setkání a které souvisí s bodem číslo 23. V létě roku 2023 vznikl náš projekt založení komunitního centra na městské části Praha 13 a naše první kroky vedly na odbor majetku, kdy jsme městskou část žádali o prostory, kde by jsme komunitní centrum mohli zrealizovat. Bohužel městská část takovými prostory nedisponuje, ale bylo nám doporučeno, ať zkusíme najít prostory sami. Tak jsme našli budovu na Šostakovičově náměstí, bývalou sběrnu. Budova patří, nebo spadá do majetku magistrátu. My jsme kontaktovali magistrát, bylo nám sděleno, že na 10 let v územním plánu s ní žádné kroky nechtějí podnikat a že je 10 let opuštěná. Byli jsme na prohlídce v budově, budovu jsme zhodnotili tak, že se nám opravdu líbí pro komunitní centrum. Vypracovali jsme žádost, kterou jsme právě teď rozdali, abyste do ní mohli nabídnout. A je tam i prvotní návrh vlastně celé rekonstrukce objektu. Naše další kroky vedly na radnici na odbor školství, kde jsme chtěli žádat, jestli by si tento objekt mohl vzít nebo mohla vzít městská část do správy majetku. Přišlo nám to v tu chvíli, že by se tím vše urychlilo, navázali bychom spolupráci a my už bychom tady komunikovali jenom s městskou částí, ale ne s magistrátem. Na odboru školství s námi souhlasili, že komunitní centrum na Praze 13 chybí, že se jim projekt líbí a že by nás rádi podpořili, ale že bohužel teď to není prioritou pro radnici. A ať když tak žádost podáme sami za sebe jako za spolek. A z veřejně dostupných materiálů jsme zjistili, že po pouhých 5 dnech se rada městské části na schůzi usnesla, že o objekt žádat nakonec bude městská část, ale bohužel ne za účelem komunitního centra, ale za účelem rozšíření DDM Stodůlky. A ještě bych ráda zdůraznila, že žádost, kterou máme před sebou, měl odbor školství zaslanou mailem 3 týdny před naší schůzkou na radnici na odboru školství. Tak i ode mě dobrý den, vážený pane starosto, vážení zastupitelé.
Slyšeli jste zkráceně náš příběh, nemáme mnoho času, ale proto tu dnes stojíme a tento bod chceme projednat. Je pro nás minimálně zarážející, že 10 let opuštěná budova tady stála, kde DM řadu let ví o svých plných kapacitách, jelikož my jako maminky se tam už několik let snažíme přihlásit naše děti a vždycky neúspěšně. A najednou po předložení naší žádosti tu máme velmi podobný záměr z radnice o získání této budovy. Možná si říkáte, že lobujeme za dvě stejné věci. Oba subjekty chtějí především navýšit kapacitu mimoškolních aktivit pro děti na Praze 13. Máme ale pocit, že náš projekt je daleko komplexnější, má větší potenciál a zahrnuje více činností. V těch žádostech, co leží před vámi, vidíte, jaké jsou tam vyjmenované ty činnosti. Zároveň můžete i v návrhu na rekonstrukci vidět, že náš návrh plně počítá s vozíčkáři a chceme podpořit rodiče handicapovaných dětí a poskytnout prostor, kde se budou moci setkávat i jiní. Dnes tu vystupujeme jménem mladých rodin, kteří jsou tady přítomné, a rodičů Prahy 13. Chceme v naší městské části místo, kde se budeme společně seznamovat, kde se budeme pravidelně moci setkávat, inspirovat se a pomáhat si. Zároveň jako mladé rodiny vnímáme, že jsme poslední z velkých městských částí hlavního města Prahy, která komunitní centrum tohoto rodinného typu nemá a to chceme změnit. Máme zde komunitní centrum před radnicí, které je duchovního rázu a pro děti zde probíhá zejména výuka náboženství. Závěrem bych ještě chtěla upozornit, že my rozhodně nechceme jít proti radnici. My jsme si vědomé, že naše budoucí spolupráce bude naprosto klíčová. A chceme rodičům Prahy 13 ukázat, že komunitní centrum vzniká především díky vaší podpoře. My jsme obě velmi aktivní na sociálních sítích a jsme připraveni vše s ostatními rodiči komunikovat. Chceme ukázat, že dokážeme spolu s radnicí vytvořit skvělý nový projekt, že vytvoříme místo, na které děti nebudeme pouze vodit a vyzvedávat jako rodiče, ale které poskytne prostor i nám samotným rodičům. Chceme jít spolu s radnicí za naší společnou vizí. V tuto chvíli vám děkujeme za pozornost. Na žádostech jsou na nás kontakty, takže rádi vám materiály elektronicky zašleme a budeme moc rádi, když se dnes u bodu 23 alespoň na chvíli zastavíte, případně ho odložíte a přiložené materiály si ještě projdete. Moc vám děkujeme za pozornost, za všechny mladé rodiny na Praze 13. Děkujeme. Děkuji za příspěvek. Děkuji, dále je do rozpravy přihlášen pan zastupitel Murňák. Dobrý den, já bych, jelikož tady jsou nějaké nové skutečnosti, tak bych chtěl asi navrhnout přerušení tohoto bodu a když tak dát ho do projednání znovu na výbor a my jsme se o tom jakoby pobavili, jaká varianta by byla pro nás nejlepší. Děkuji, že dám navrhnout. Na hlasovatelný návrh, s kterým já se ztotožňuji, to znamená přerušit projednávání tohoto bodu a projednat znovu na výbory, to znamená v majetkovém výboru. Možná školský výbor. Jo, dobrý, ale to už si můžeme říct potom interně, kde všude by to mělo být, teda, jo, protože teoreticky by to pak mohlo jít do sociálního a do komisi pro rozvoj městské části, jo, ale já se domnívám a dávám návrh, teda, nebo je tady hlasovatelný návrh na přerušení tohoto bodu, o kterém se hlasuje bez rozpravy. Kdo je prosím pro zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro přerušení tohoto bodu, kdo je proti, jak se zdržel. Tak, tímto je bod přerušen, děkuji dámy a pánové. A pokračujeme v souladu s schváleným programem. Tak, bodem číslo 1, respektive 2, já to asi nebudu říkat v tom správném pořadí nebo hodně. Takže bod číslo 2, rozpočtové změny za měsíc listopad, prosinec. Dovolím si vám předložit informaci rozpočtové změny za měsíc listopad a prosinec roku 2023. Jsou rozděleny do dvou částí s vlivem na výši rozpočtu, tam jsou například dotace z hlavního města a bez vlivu na výši rozpočtu, to jsou přesuny rozpočtu v rámci jednoho odboru nebo mezi odbory. Navýšení rozpočtu dle uvedených rozpočtových opatření v komentáři je ve výši 24,9 milionů korun a blížší informace jsou uvedeny v tomto materiálu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu.
to trmota. Já, bychom tady pořád jenom nekritizovali, tak bych chtěl pochválit jedno rozpočtové opatření, a sice rozpočtové opatření číslo 131 v rámci přesunu finančních prostředků oboru životního prostředí, kde byla v podstatě snížena částka na ekologickou výchovu osvětu a naopak tam byla navýšená zeleň a úklid, takže my určitě moc rádi takové podobné rozpočtové opatření v budoucnu podpoříme, protože s tím vzděláním a s tou osvětou tak nějak tuším všichni, jak to asi je. A ta efektivita prostředků přímo na zeleně samozřejmě nesrovnatelně větší, takže to asi bylo nějakým způsobem vynucený, ale v budoucnu určitě bylo perfektní, kdyby se to tím směrem vyvíjelo. Tak, děkuji. Dále do rozpravy k tomuto bodu nemám nikoho přihlášeného. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 21, materiál byl schválen, děkuji. Tak, bodem číslo 2.2 je velmi důležitý materiál, to je rozpočet městské části pro Prahu 13/24, takže budu o něco delší, dovoluji si předložit tento materiál a teď vlastně k tomu návrhu rozpočtu. Návrh rozpočtu je předkládán a je zpracován v souladu se zákonem o rozpočtových pravidlech, zákonem o hlavním městě, vyhláškou o hlavním městě, kterým byl vydán statut hlavního města Prahy. Rozpočet městské části Praha 13 je navržen jako vyrovnaný. Celkový objem návrhu rozpočtu vychází ze zastupitelstvem schváleného rozpočtového výhledu na roky 24 až 28, dále z očekávaných vlastních příjmů z předpokládaných transferů ze státního rozpočtu v rámci souhrnného dotačního vztahu z transferu z hlavního města a z převodu ze zdaňované činnosti. Do návrhu rozpočtu jsou zařazeny i prostředky z historicky spolu technologických celků a jsou určené ke krytí investičních akcí schválených zastupitelstvem v předchozích letech. Součástí rozpočtu je i sociální fond zaměstnavatele celkové výši 4,1 milionu korun. Rozpočet sociálního fondu zaměstnavatele na letošní rok zůstal na stejné úrovni jako v roce 2023. Z tohoto fondu budou hrazeny příspěvky na penzijní připojištění, stravné životní jubilea, dětské tábory a na jednorázový příspěvek na dovolenou penzijní připojištění pro zaměstnance městské části a uvolněné členy zastupitelstva městské části. Součástí rozpočtu je také fond občanských obřadů, který je určen na úpravné pro reprezentanty úřadu, zaměstnance a zastupitele při jejich účastí na svadebních a občanských obřadech. Fond rezerv a rozvoje není do návrhu rozpočtu zařazen, použití účelových prostředků z fondu SFRR a jejich započtení do rozpočtu městské části bude řešeno případnou úpravou rozpočtu v roce 2024. Rozpočet 24 je rozdělen do tří okruhů, to je rozpočet hlavní činnosti, finanční plán zdaňované činnosti městské části včetně správcovských firem a rozpočty příspěvkových organizací. Takže rozpočet návrh rozpočtu hlavní činnosti je dělen do základních objemových tabulek a podrobného rozpisu příjmů a výdajů. Příjmová stránka rozpočtu je sestavena na základě předpokládaných příjmů, vychází z dosavadních informací o vlastních příjmech, o výši přidělených transferů z hlavního města Prahy ze státního rozpočtu a z převodu zdaňované činnosti. Celkové příjmy jsou navrhovány ve výši 526 milionů korun. Daňové příjmy jsou navrhovány ve výši 73,5 milionů korun. Proti roku 2023 je objem příjmů navýšen zhruba o 3,5 milionů korun, a to z důvodu očekávání vyššího příjmu z daně z nemovitostí a správních poplatků v oblasti cestovních dokladů a občanských průkazů. Nedaňové příjmy jsou navrhovány ve výši 7,5 milionů korun, jsou vyšší oproti schválenému rozpočtu roku 2023 o 4 miliony, vzhledem k předpokládanému vývoji úročení na bankovních účtech došlo k úpravě očekávaných příjmů z úroků pro letošní rok. Investiční příjmy nejsou pro rok 2024 rozpočtovány, dosud jsme neobdrželi informaci o
případných investičních příjmech, které by doplňovaly tuto třídu. Nicméně samozřejmě v průběhu celého roku dochází k tomu, že hlavní město vyslyší některé naše žádosti a prosby a dochází k příjmu těchto prostředků, ale nemůžeme to predikovat, to vždycky musíme dělat až v rámci úprav rozpočtu. Celkové vlastní příjmy městské části pro rok 2024 jsou navrhovány ve výši 81 milionů korun, transfery jsou navrhovány ve výši 445 milionů korun. Tam jsou vlastně tři hlavní dotační zdroje ze státního rozpočtu, z hlavního města a ze zdaňované činnosti. Transfery ze státního rozpočtu v návrhu rozpočtu na letošní rok jsou navrhovány ve výši 51 milionů korun a jsou o 1,2 milionů korun vyšší než pro rok 2023. Z hlavního města je to 336 milionů korun a je to částka vyšší o 37,4 milionů korun. Tam to vychází zase z toho, že hlavní město schvaluje dotační vztahy k městským částem, ať už se jedná rozloha městské částky, počet obyvatel, počet žáků ve školách a podobně. Celkové výdaje jsou navrhovány, tak jak jsem říkal, vzhledem k tomu, že rozpočet vyrovnaný, tak stejně jako příjmy, to znamená 526 milionů korun. Neinvestiční výdaje máme navrhnuty výši 484,3 milionů korun. Jsou to zejména neinvestiční příspěvky pro mateřské školy a základní školy, to je cca 60 milionů korun. Dům dětí a mládeže 750 tisíc, středisko sociálních služeb 12,2 milionů korun. Je tam zahrnutý neinvestiční transfer kulturnímu domu Mlejn ve výši 3,8 milionů, takže abychom se nedívali, že každý rok vždycky schvalujeme ty samé peníze, ale je to v tom rozpočtu. To v tom rozpočtu vždycky uvedeno, akorát se to potom doschvaluje. Investiční výdaje, výše objemu investičních výdajů dosahuje v návrhu rozpočtu pro 24 částky 41,8 milionů korun. Z uvedené částky budou realizovány především investiční akce schválené zastupitelstvem v minulosti, jak už z prodejů těch technologických celků, tak tam je to ve výši 18,3 milionů korun. Neznáme přesně ještě výši nedočerpaných prostředků, ale předpokládáme řešení dopravy v klidu, rekonstrukce kuchyně základní školy Janského, revitalizace zeleně a postupně ten objem budeme upravovat na základě čerpání v roce 2023, kdy pak bude předloženo to čerpání. Zbývající investiční výdaje jsou plánovány zejména na rekonstrukce úpravy chodníků a komunikací, úpravy a rekonstrukce nebytových objektů v majetku městské části, rekonstrukce cvičné dráhy dobrovolných hasičů v Třebonicích, projektová dokumentace na elektropolitanice Jánského a Lípa, projektová dokumentace na přechod pro chodce Bavorská za mototechnou na realizaci dopravních opatření na základě usnesení výboru pro dopravu a bezpečnost, rekonstrukce osvětlení škol a rekonstrukce sociálních zařízení v základní škole Mohylova, rekonstrukce volných bytů a potom rekonstrukce velkou činělí trhu tady na radnici, modernizace hřišť, které máme v majetku jako městská část, modernizace vodohospodářských zařízení, to znamená fontány, pítka, potom dále projektové dokumentace na nová dětská hřiště, sportoviště a parky, a také spoluúčast na investičních akcích dotovaných z rozpočtu hlavního města Prahy. Návrh finančního plánu zdaňované činnosti městské části, včetně správcovských firm, tam celkové výnosy jsou plánovány ve výši necelých 94 milionů, náklady ve výši 61,2 milionů, ten zisk plánujeme ve výši necelých 33 milionů korun. Rozpočty těch příspěvkových organizací, sumární částky nebo investičních příspěvků jsou navrhovány pro základní školy ve výši cca 42 milionů korun, pro mateřské školy necelých 18 milionů korun a dům dětí a mládeže 750 tisíc, jak už jsem zmiňoval. Návrh rozpočtu střediska sociálních služeb vychází z výše příspěvků od zřizovatele s očekávaných příjmů střediska za poskytování sociálních služeb a péče. Neinvestiční příspěvek od zřizovatele je navrhován 12,2 milionů korun. Komplexní informace máte samozřejmě v rozpočtu těch tabulkové části.
Jak jsem říkal, rozpočet byl sestaven na základě očekávaných příjmů a výdajů, včetně rozpočtových výhledů, je zpracován jako vyrovnaný a veškeré věci po tomto úvodu jsou samozřejmě uvedeny v tom materiálu. Dovolte taky, abych poděkoval všem, kteří se podíleli na přípravě rozpočtu městské části, protože věřte, že příprava rozpočtu není nikdy úplně lehká, ale jsem rád, že se podařilo sestavit se jako vyrovnaný. Tolik úvodní slovo a otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Hrdlička. Dobré dopoledne. Já budu mít ten jeden dotaz, co se týče Kozla, nevím, jestli s paní Plesníkova nebo pan Prozory, ale samozřejmě ptám se na to vždycky, vím, že běží nějaká aktivita, tak jsem se chtěl zeptat na jistá, protože vždycky mě tam tahá za oči, nebo jak to říct, ten milion směrující do Kozla každý rok oproti třeba 750 tisícům na DDR. Myslím si, že ten poměr té přidané hodnoty, když srovnáme tyhle dvě organizace, je tam jednoznačně ve prospěch DDMK a jsou to prostě peníze, které pořád nevíme, jako jestli dává smysl tam dávat, tak jestli můžete, máte-li nějakou aktualizaci k tomu stavu. Díky. Já jestli by pan zastupitel Praus odpověděl na to, že ten materiál určitě vím, že byl, to ve výboru pro výchovu a vzdělávání proběhly tam nějaké informace plus i nějaké úkoly, takže poprosím, ale myslím, že zareagovat. Děkuji. Tak jo, děkuju a uvádím informaci takovou, že v podstatě každé jednání výboru pro vzdělávání a školství jedná na téma Kozel. Nechalo si vlastně původně, jako jsme chtěli si udělat přehled přes nějaký autorizovaný audit. Tohleto bohužel jsme nenašli firmu, která by nějakým způsobem se byla ochotná ujmout toho auditu a musel by se také hradit. A proto jsme vlastně požádali o vypracování takového interního auditu, který nám dá celkový přehled všech nákladů a investic, které se vložily do toho Kozla za tu dobu, kdy ho vlastně městská část vlastní. A kolik vlastně jakoby tam je teda vlastně průběžně investováno, kolik je ta dotace, jaká bude vlastně obsazenost v letošním roce výhled, jaká byla obsazenost v loni, covidové roky úplně neberem, protože ty nejsou celkem reprezentativní. Momentálně ten příspěvek toho milionu korun je pro ten Kozel takový, že ten Kozel je vlastně jakoby s touhletou dotací na nule, na černých číslech. Jo. Takže asi v této chvíli se městská část úplně nemůže vzdát toho příspěvku, nicméně probíhá v tom výboru průběžná poměrně důkladná analýza. Výbor naplánoval i výjezdní zasedání na Kozel na příští měsíc, aby se seznámil se stavem toho objektu, jak to všechno vypadá, to je další věc, takže tam si na místě jako prohlídneme, jak to celé vypadá, aby jsme věděli, o čem se bavíme. A ještě jednu aktivitu teda vlastně ten výbor pro vzdělávání vyvolal, nebo částečně se na ní podílí, a to je prodej toho lyžařského vleku, který tam nenachází úplně dobré uplatnění. Nicméně je ve velmi dobrém stavu a je možné ho za docela asi rozumné peníze prodat, jo, čili tohle je další aktivita, která by nějakým způsobem mohla přispět k ekonomizaci celého toho provozu. Ten prodej toho vleku byl blokován tím, že vlastně tam byla dotace a byla desetiletá ochrana, takže se ta investice jako nesměla prodat a teď už máme několik zájemců, takže zřejmě bude probíhat nějaká dražba nejvyšší nabídce, ale to ví přesně pan vedoucí odboru školství, který je momentálně pověřen vypracováním, nebo respektive požádat o vypracování znaleckého posudku na tohle. Takže jestli to stačí, můžu samozřejmě odpovědět klidně na další dotázky. No. Děkuji, pane zastupiteli. Ještě pan zastupitel Hrdlička. Děkuji, jenom rychlou reakci, nechci zdržovat detaily, ale tím, že vlastně ve vašem výboru nemá naše strana zastoupení, tak jsem chtěl poprosit, pokud tam, vy říkáte, že to řešíte každý výbor, já se vám tam zase jakoby nechci vtírat, ale pokud by bylo možné, když se tam bude nějakým zásadním způsobem rozhodovat nebo posouvat ta záležitost,
záležitostně přizvat, samozřejmě ocením. A chtěl jsem se ještě zeptat, jestli je nějaký termín, kdy by měla být ta interní analýza vypracována. Díky. Tak tam já jenom zareaguji na ten termín. Ten termín ještě není, protože skutečně nám se nepovedlo sehnat někoho externího, čili v tuto chvíli ve spolupráci s našimi odbory prostě na tom dělají včetně účetnictví. Termín tam se přiznám není v tuto chvíli. Ještě technicky pan zastupitel Praus. Já to jenom doplním. Tam vlastně nějaký předběžný čísla jsme už dostali do výboru, ale my jsme k ním diskutovali vlastně na posledním výboru a nechali jsme si ještě nějak vypracovat nějaké doplnění k některým položkám, takže vlastně to je taková jako průběžná věc, protože si chceme teďka udělat vlastně opravdu přehled o tom, jak ta ekonomika tam vypadá, aby jsme se jako zastupitelé mohli odpovědně rozhodnout, co dál. Děkuju. Tak já děkuji za zodpovězení. Dále pan zastupitel Kolář se hlásí. Dobré dopoledne. Já bych chtěl v rozpočtu znova otevřít téma TV13. Rada městské části schválila prodloužení smlouvy v minulém roce. Já na jednu stranu vlastně jsem rád, chválím, že v té smlouvě se nově objevilo to, že ty natočici a bude s ním moct nakládat a vysílat si na svých kanálech. Nicméně já tady opakovaně kritizuju mít vlastní televizi. Jedná se o milionové částky, konkrétně ta smlouva teďka na 4 roky, pokud by byla celou dobu placena měsíčně, jedná se o 14,5 milionu korun. Je to nějakých 3,6 milionů měsíčně. A já dlouhodobě nerozumím tomu, když městská část distribuje spousty jednak online platform, které mimo jiné teda myslím si, že by mohly být využité efektivně, tak potom samozřejmě, co si myslím, že je to důležité, co dokáže vykrýt tady vlastní televizi, které nevíme vlastně, jaká je sledovanost konkrétních pořadů a tak dále, tak městská část distribuje každý měsíc do každé schránky na městské části radniční časopis Stop, což má ještě jednu další výhodu, že máme příjem z inzerce, což na vlastní televizi nemáme. Takže chtěl jsem se ještě potom zeptat k tomu, že v minulých letech, stejně jako v letošním roce, bylo rozpočtovaných na televizní rozhlasové vysílání 6 milionů 100 tisíc. Vzhledem tomu, že nyní to vychází na 3 miliony 600, ta smlouva, tak jsem se chtěl zeptat, proč vlastně tam je ta rezerva těch 2,5 milionů v tom rozpočtu. Díky. Děkuji za dotaz. To je v zásadě, ono to souvisí s celým oddělením tisku a informací i s vydáním časopisu Stop, protože my při přípravě rozpočtu jsme ještě nevěděli, jaká ta finální částka bude, jak bude podepsaná smlouva nejenom s televizí, ale zároveň jaká bude smlouva při výrobě časopisu Stop. Dokonce jsme si mysleli, že právě časopis Stop nás možná bude stát více, než stál v minulosti. Proto jsme si tam nechali v rozpočtu rezervu, výběrové řízení na Stop bylo ukončeno někdy na přelomu ledna, února, s tím, že ještě jsme čekali na odvolávky. Nakonec vše dopadlo dobře, čili dochází k celkové úspoře finančních prostředků, když sečtu televizi i Stop, ve výši zhruba 3 miliony korun, takže následně to bude upraveno v rámci rozpočtových opatření. Ještě pan zastupitel Kolář technicky. Děkuji za odpovězení. Já bych jenom chtěl k tomu ušetření dodat, že ono v celkové částce samozřejmě ano, když se podíváme do té smlouvy, tak jedná se o zkrácení toho originálního natočeného materiálu na polovinu, takže přepočteno na minutu toho originálního materiálu se jedná o zdražení 30%, tak jenom aby to nezapadlo. Já jenom zareaguji, ono vlastně stejně je to ze Stopem, když se podíváte, že tam došlo k nějaké úspoře, tak došlo také k tomu, že tam je méně kvalitní papír. Jo. To prostě to tak je, když bych to přepočet na křídový papír, tak vlastně ten Stop vychází možná dráž. Pan zastupitel Temota. Abych jenom k té sledovanosti. Ta sledovanost je poměrně velká, z občany je to populární, to je dokonce populární na mém pracovišti, jak jsem sledoval, takže
velká sledovanost tady určitě je, a potom nahrazovat to nějakýma online platformama. Máme tady starší spoluobčany, kteří nemají internet a ty na to taky hodně se dívají, takže my jsme určitě pro, aby to pokračovalo dál. Děkuji, technický pan zastupitel Hrdlička. Na mém pracovišti to populární není a úplně z toho nesoudím, takže to není úplně populární. Pardon. Děkuji, pan technický, ještě pan zastupitel Kolář. Já jsem mluvil za to technickou, jenom bych reagoval, jestli na to teda tady pan kolega má nějaký čísla na to sledovanost, nebo jestli se ptal přesně na pracovišti, mě to nepřijde úplně takhle. Tak, pan zastupitel Trmota, ale poprosil bych, nevyměňujme si tady bonmoty a zastupitelstvo by mělo být dodržovat jednací řád a být pokud možno dělné. Pan zastupitel Trmota technicky? Ne, já jsem se ptal tady kolegovi omluvit, že jsem necitoval přesný zdroj. Děkuji. Děkuji, paní zastupitelka Bondarenko. Bondarenko. Děkuji. No, já mám trochu odlišný názor od mého kolegy. Máme ohlasy od občanů, že je to trošku nudná televize, takže tam spíš, co by bylo možné zlepšit, jestli by šlo trochu zatraktivnit tu kvalitu těch pořadů a třeba propojit, využít tu možnosti televize jiné městské části, mají stream, jo, a šlo by určitě použít tu nahrávku třeba z toho zastupitelstva. Pro nás by to bylo také užitečné si to moci připomenout. Mít to na těch webových stránkách třeba vystažení vzorem třeba, jak to má poslanecká sněmovna, jo? Stream, videoarchiv. A je to takové pohodlné pro občany, že se můžou kdykoliv podívat podle toho, jak oni mají čas. A co chci naopak pochválit, tak to je časopis Stop, který má dlouhodobě velice dobrou kvalitu. Tak já děkuji za připomínku. Hlásí se občan Zeman. Dobrý den. Návrh rozpočtu je takový trošku nouzový, ono inflace je 50%, částka objem je asi 5,5% nahoru, což samozřejmě vytváří velký problém. Dvou státy, hlavně jste špatně hospodařej, státy na vysoká drží vešle, takže jako se to negativně promítá. Považuji za dost velký problém, že nominálně se nezvyšuje rozpočet odboru sociální péče a zdravotnictví. To znamená, že reálně obyčejně 10% dolů, což je naprosto špatné. Netýká toho světka, co tady přijde, podotýkám. To je samostatný. Další věc. Nevím, jak se bude řešit ten průsek, co udělá stát, že nařídil zredukovat se o 2/3 nepedagogických pracovníků na základních amatérských školách. Jako, tam se zdá s tím bude něco, se snažit to nějak, jak to městská část hodlá na to reagovat, řešit. Další věc. Bylo zmíněno, že se má rekonstruovat školní jídelna v Janské základní škole v pořádku, akorát je rozpočet asi 1 milion korun, to je tak maximálně na přípravu. A už se to asi, nevím, jestli 7 let nebo kolik odkládá, tam se co s tím bude. Konečně je tu, kdyby se určitě dalo šetřit, to je vysoký počet uvolněných pracovníků, radnice a vedení radnice a další věc, já si osobně myslím, že ta televize je málo efektivní, ale od stopu, který bych se postavil. Děkuju. Děkuji, tak jak jsem to pochopil nebo zaznamenal, tak nepedagogické pracovníky, měli jsme na to minulý týden zasedání starostů městských částí, kde jsme zaprvé uložili jednáním s ministrem školství naše zástupce starostů. Zároveň na zastupitelstvo hlavního města jsme přijali usnesení, kdy žádáme o finanční prostředky na dokrytí radního Kovářika. S tím, že v mezidobí jsem ale zaznamenal, že i ministr školství pochopil, že to řešení, které bylo, je nekoncepční a že by tam měly být nějaké peníze dokryty.
projekt Jánského, tam víceméně ten 1 000 000 korun, to slouží na opravu projektové dokumentace, protože celá rekonstrukce školní kuchyně, respektive to je postavení nové školní kuchyně, vyjde nějakých 80 000 000 korun. A tam my musíme žádat peníze z jiných zdrojů, ale zase na to musíme mít právě tu projektovou dokumentaci všichni stavebního povolení. Tak, to je k občanovi. Jinak nic, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu o rozpočtu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Pro 19, děkuji, rozpočet byl přijat. Dalším bodem je střednědobý výhled rozpočtu městské části Praha 13, 25 až 29. To je poměrně obvyklý materiál, kdy vycházíme z předpokládaných příjmů a z předpokládaných výdajů. Na základě toho je pak následně sestavován rozpočet městské části. Já k tomuto bodu otevírám rozpravu. Pan zastupitel Hrdlička. Já bych chtěl konstatovat a vlastně se možná v té souvislosti zeptat, tam je hezky vidět v tom střednědobém výhledu, že nám tam postupně klesají ty investice dotované z historického prodeje technologických celků, které vlastně jako drží ty rozpočty naší městské části v posledních letech jako vyvážené. A chtěl jsem se zeptat, jestli víme, tam myslím, že pro ty následující dva roky 25-26 je tam částka z té investice z technologických celků 5 milionů, jestli víme, co už je to účelové určení a kolik vlastně zbývá jakby z toho objemu těch prostředků, jestli tam plánujeme, jestli tam ještě něco, nebo opravdu se bavíme o posledních dvakrát 5 milionů pro ty další roky. Tak o těch 5 milionech to je tady pak rozhodováno v jiném bodě. A to je, kdy žádáme převod z těch finančních prostředků tuším ve výši 6 milionů korun, které byly určeny na rekuperace, tak my to dáváme na vybavení školní kuchyní. To je ta jedna část. Druhá část ohledně sestavování rozpočtového výhledu, no tam vždycky je to trošku alchymie, protože my tam skutečně můžeme počítat pouze s penězi, které máme, a ne s penězi, které získáváme, hlavně na ty investice zvenku. Takže vždycky tam férově musíme říct, že někde prostě budeme škrtat, jo, zejména na těch neinvesticích, abychom měli vyrovnaný rozpočet, protože já si myslím, že vyrovnaný rozpočet je základ, ale rozhodně. My jako městská část, z hlediska našich příjmů, které jsou jasné a stabilní z vedlejší hospodářské činnosti, prostě nikdy nepokryjeme fungování městské části, stejně jako většina městských částí, které jsou na okraji hlavního města, teď nemyslím na okraji zájmu hlavního města, ale ty, které prostě nemají bonitní nemovitosti a podobně. Já to říkám často, ale my jako městská část vlastně mateřské školy, základní školy, tam na tom žádný velký zisk z pronájmu neuděláme, ani to jako nehrozí. Pak máme polikliniky a teď zase, když potřebujeme mít kvalitní doktory, nebo například pediatry, kterých teď je nedostatek a vymýšlíme, jak je lákat, tak tam nemůžete vypálit komerční nájem. Takže zase to není tak, že bychom to pronajímali s nějakým velkým ziskem. Máme byty v majetku městské části v řádech několika desítek bytů, protože v minulosti byl velký zájem občanů, aby byly privatizovány tyto byty a aby je nabyly do svého majetku. Tam na těch nájmech také toho není mnoho, čili celé vlastně a financování městské části nejenom Prahy 13, ale těch okrajových je o tom, jak je městská část úspěšná při vyjednávání dotačních vztahů k městským částem, kde právě se snažíme, aby se to neustále zvedalo, a to je ten počet na žák, třeba peníze na počet žáků. V tom jsme úspěšní, protože máme hodně žáků. Tam je to nevýhodné třeba pro Prahu 1, která těch žáků na základních školách má pár, ale zase má Pařížskou ulici a má tam nemovitosti. Jo, takže pak pro nás je výhodné velikost rozlohy městské části a každý rok probíhá jednání
s zástupci na hlavním městě, aby docházelo k navyšování, valorizaci a podobně. Když to potom vemete v tom 20-letém kontextu, jak už jsem to taky někde říkal, nechci se opakovat, ale městská část, když jsem začínal, měla rozpočet 250 milionů vyrovnaný, teď má 526 za těch 20 let. Netvrdím, že je to jenom inflace, jo, ale je to, opravdu je to tak, že městská část, pokud by nezískala peníze ze státního rozpočtu od hlavního města Prahy, tak by nemohla existovat. To je realita. Pan zastupitel Hrdlička. Jeden dotaz jsem měl, který jsem zapomněl, a ten se týkal poklesu příjmu ze správních poplatků zhruba o 10% a v dalších letech ještě výrazněji. Tam nejsem v detailu, nerozumím tomu, ale určitě asi dokážete. Je tam vlastně pro letošní rozpočet 10,5 milionů a pro výhled 25-26 9 milionů a pro další roky 7 milionů. Tak jestli se tam mění nějaká agenda či něco, co je vlastně tou příčinou? Já se zeptám, jestli náhodou pan inženýr Vališ neví nebo neumí odpovědět, protože tady to fakt nevím. Takže když tak pan inženýr Vališ má slovo tady, když tak na mikrofon u pana zastupitele do Tesla. Dobrý den. Co se týká příjmů, tak dochází ke snížení v rámci toho, nejenom v rámci správních poplatků, ale jde to v ruce i s veřejným prostranstvím. Takže nejenom, že se tady bude mít stavět, ale jde to vlastně i v rámci úroků, který máme, který budeme, protože počítáme s tím, že úroky samozřejmě budou se snižovat. Takže to je všechno v ruce s tím, že čekáme, že bude dochází k digitalizaci a ke snižování naší agendy. Rozumím, chápu, takže vlastně v rámci digitalizace se snižují některé příspěvky v rámci záboru veřejného prostranství. Teoreticky zase na druhou stranu, a to přesně nemůže dojít navýšení poplatků, protože tady budeme vyřizovat ty dopravní agendy, jo? Ale nedokážeme vůbec predikovat, jako kolik a jak to bude, takže to vlastně tam nemůžeme. To je věštění střičávodů. Tak, dál hlásí se někdo do rozpravy ke střednědobnému výhledu. Nevidím, končím rozpravu. Budeme hlasovat o zastupení toho signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 20, 12 se zdrželo, návrh byl přijat, děkuji. Cestovní náhrady členů zastupitelstva městské části, já to nebudu asi jako zdržovat, vlastně vždycky to vychází. Podle toho, že ty cestáky, když někdo někam náhodou jede, tak se dělají podle Českého statistického úřadu, by to spočítala ministerstvo práce a sociálních věcí. Započítávají se do toho ceny vozidel, cena jídel, cena nealkoholických nápojů a ceny plovných hmot, z toho to vychází. A proto je to vlastně dodatek číslo 5, který je třeba schválit. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Které prosím pro to zdržení. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Budem číslo 5, zhodnocení finančních prostředků, tabulka, kterou už léta dáváme, vyžádalo se to zastupitelstvo. Je tam zhodnocení, od února došlo k zhodnocení 6,1 milionů korun. Celkově od roku 2011 asi vůzku 33,7 milionů korun na úrocích. Otevírám rozpravu. Jo, pan zastupitel Budňák. Já bych se chtěl zeptat, že jsem tam koukal, že tam ještě máte vlastně banku Unicredit Bank, která tam jako už moc prostředků tam není, ale oni vlastně, jsem se teď dozvěděl, že oni vlastně celý dva roky ještě furt působí v Rusku, že vlastně vůbec neodešli, tak si neuvažujete o tom, že bychom uzavřeli. Zrušili smlouvu s nima. Na mých informací snad i Raiffeisen a podobně. Neuvažujeme o tom. Dále do rozpravy. Nikdo se nehlásí. Končím rozpravu. Budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Tři
32 pro, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 6 je právě, co jsem odpovídal panu zastupiteli Jedličkovi, změna finančních prostředků z technologických celků. To je to, že jsme měli, nebo zastupitelstvo schválilo v roce 2019 uvolnění finančních prostředků ve výši zhruba 7 milionů korun rekuperační jednotky. Žádali jsme i dotaci z Ministerstva životního prostředí. Nakonec se ukázalo, že to není až tak pro nás výhodné, ať už z hlediska přímodulace, tak potom hlavně z hlediska samotného provozování rekuperačních jednotkách ve jednotek ve školách, filtry a podobně. To je samotný provoz. Proto žádáme o změnu toho účelu taktéž ve školství, ale je to na strojní vybavení, to znamená na takzvaně na ty hrnce, ale nebojte, ne, tady jsou takové hrnce, jak máme doma, to jsou hrnce. Tak, otevírám rozpravu pan zastupitel Hrdlička. Mě by tady zajímalo, jestli máme nějaký seznam, teda vy ho máte, já jsem ho v těch podkladech nenašel a nebyl už jako čas dozvěšťovat, asi plné rozhodnutí to stejně mít zásadní nebude. Ale zajímalo by mě, jako jak je to distribuováno, protože jsou asi školy, kde jsou na tom lépe, kde jsou na tom hůře a bylo by fajn, kdyby to nějakým způsobem bylo zohledněno v tom, jak ty peníze budou distribuovány. Takhle je to děláno na základě požadavků ředitelů škol, ale těch požadavků je samozřejmě více. Přijde správcovská firma, která zkontroluje, jestli ty požadavky jsou skutečně oprávněné. Zároveň, jestli některé jsou oprávněnější než ty druhé, protože kdyby jsme měli pokrýt všechny ty žádosti, tak by ta částka byla úplně jiná než tady. A zároveň tam zohledňujeme to, jestli náhodou nemá ta školní kuchyně jít do nějaké rekonstrukce, abychom to nedávali peníze prostě a pak se to nevyhazlo. Stalo se nám v minulosti také, že jsme dostali peníze na rekonstrukci nějaké jídelny a bylo tam to vybavení ještě relativně provozuschopné a to pak ale šlo zase do těch našich škol, které byly jiné a potřebovali to tam. Takže a vychází to z požadavků ředitelů, ještě paní místo starostka, ještě do toho. Já bych to jenom doplnila, samozřejmě ty projektové dokumentace jsou hotové na ty rekonstrukce těch, já bych řekla, nejhorších kuchyní, jak tady zazněla, je to fakultní základní škola Otokara Chlupa, je to Klausova a Janského, víceméně jsou to školy, které byly stavěny ve stejných letech. A pokud teď tam budeme dávat nové přístroje, tak je to tak, aby nám to potom pasovalo do těch celků, které jsou vyprojektovány. Jo, takže už i s tímhle záměrem to je a my máme přímo vyčleněného pracovníka na odboru školství, který se tomu na 100% věnuje, paní Střechovou. Děkuji. Další dotazy nevidím, takže budeme hlasovat. Ještě pan zastupitel Hrdlička, pardon. Teď nevím, jestli jsem pochopil. To znamená, tyhle vlastně tři školy, kde byla plánovaná ta rekonstrukce, budou ty, kam budou ty prostředky a budou se tam kupovat právě už věci, které pak budou pasovat, nebo naopak, to budou jinak. Pokud nám ty přístroje odejdou v době, kdy ještě nebudeme mít peníze na ty nové rekonstrukce, tak samozřejmě prioritně budou tyto školy, ale pokud odejde někde jinde ten přístroj, tak my ho musíme nahradit, protože musíme těm dětem vařit. Jo? Ale říkám, jako prioritou budou tady ty školy a oni ty přístroje nám taky tak odcházejí. Skoro okolností jsem byla od základní školy Klausová, zrovna tam odešla Paula. Je to prostě 30 let staré vybavené. Tak já děkuji, není nikdo přihlášen, takže teď končím zprávu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Proti nikdo, nikdo se nezdržel. Návrh byl přijat. Teď je bod číslo 7. Pokusím se to vysvětlit lidskou řečí, protože ono to vypadá jako poměrně velmi komplikovaný materiál, což samozřejmě taky trošku je, ale společnost B3 Real uzavřela s hlavním městem směnné smlouvy. Oni potřebovali získat pozemky ve Vysočanech, ve Strunkách a za to, teda tak a takhle. A potřebovali získat pozemky v Jinonicích, za to dali pozemky Strunky, Stříškov, Vysočany. Na části pozemků, které jsou tady na městské části, proběhla dohoda,
že by vzniklo velkokapacitní parkoviště o asi 400 parkovacích místech. To už bylo schváleno, to je hotovo. Teď dochází k tomu, že my bychom chtěli, abychom měli vliv na to, v jakém režimu pojede to parkovací, ten parkovací dům, a už pro nás není výhodné ani pro hlavní město, aby ta smlouva byla třístranná, to znamená, aby hlavní město do toho ještě mluvilo, protože by to mělo být tady na území městské části, mělo by to být u stanice metra Stromůlky a v zásadě by to měla stavět společnost Kinet. Oni jsou tady různě pomenovaní Stromůlky jich a podobně, ale když to vemu, to jsou jejich dceřinky a je to vlastně tam, kde vzniká západní město. S tím, že těmi dodatky by mělo dojít k tomu, že to parkování v parkovacím domě už bude řešeno pouze podle dohody městské části Praha 13 a Stromůlky jich 2. S tím, že to parkoviště by měl postavit ten investor, to znamená Stromůlky jich 2. O tom jsou v zásadě celé ty dodatky. Je to o tom, že hlavní město už nebude do té naší smlouvy o tom provozu vstupovat. Tak, to je, pokusil jsem se to vysvětlit, pan zastupitel Modňák. Měl jenom dotaz, že vlastně jakoby ten parkovací dům bude teda ve vlastnictví toho FINEPu a kdo ho bude teda jako provozovat, jestli mi jako Praha 13 nebo TSK, nebo to bude. Tak a to je právě v tom, že je to na té dohodě, kdy to bude muset být specifikováno. My zatím nemůžeme dělat žádnou dohodu, protože by do toho vstupovalo ještě hlavní město. Když se od toho oprostíme, tak poté by došlo k jednání s FINEPem, kdyby došlo k nějakému dodatku dalšímu o způsobu provozování. Ale je to potom už na dohodě, protože může to být tak, že pro nás bude výhodnější, aby to provozoval FINEP a my jsme nemuseli zařizovat prostě uklízeče a podobně. Nebo by to mohlo dělat TSKčko. Stejně tak, jako se ukazuje u parkovacího domu Petržilkova, že pro městskou část je poměrně výhodné, aby to neprovozovala. Protože při 50 korunách na den parkování to prostě nevychází. Ekonomicky to nevychází a to hlavní město to dotuje. A my pokud budeme chtít, aby část nebo těch 400 parkovacích míst bylo v režimu Park and Drive, tak nemůžeme zasáhnout do té ceny toho hlavního města. To určuje hlavní město. A kdybychom my měli provozovat na naše náklady a výnosy za těch 50 korun na hodinu, tak to pro nás není výhodné. A to bude vlastně principem toho dalšího jednání s FINEPem. Tak, další do rozpravy se nikdo ne... Pan zastupitel Kopecký. Pardon za to pozdní přihlášení, mě tady trošku zlobilo tlačítko. Děkuju za slovo. Nicméně, jak jste řekl, vlastně je to hotová záležitost z magistrátu, my to jenom přejímáme, ale za mě dotaz poměrně důležitý, vzhledem k určitým zkušenostem s podobnými věcmi. Já se divím, že městská část už v tom dodatku, který teď se uzavírá, nechtěla po té firmě jich dva nebo jak jich Stodůlky nějaké jaksi sankce za nedodržení termínu postavení toho parkoviště a zároveň určité záruky té mateřské společnosti, jak jste řekl, bývá to obvykle, jak jste řekl, je to dceřiná společnost FINEPu, a přece jenom uzavírat smlouvu s FINEPem nebo s jeho zárukou za tuto svoji dceřinou společnost je jistější než s takovouhle, dejme tomu, no-name společností. Děkuju. No, ono je to o tom, že ty záruky a sankce jsou v té původní smlouvě, která byla třístranná mezi hlavním městem, městskou částí a FINEPem. Tady už je to jenom o tom, že my vlastně přebíráme realizaci toho samotného režimu parkování, nikoli té výstavby jako takové. Navíc to by pro nás bylo nevýhodné, kdybychom my naopak tam měli nějaké povinnosti. Ale platí furt ta původní smlouva, ta trojstranná, která tam řešila právě ty pozemky a velikost toho parkovacího domu. My jsme do toho právě vstoupili a byli jsme v té třístranné dohodě. Tady jenom vyčlenujeme vlastně to řešení toho způsobu parkování. Tak, dál do rozpravy, nikoho přihlášeného nemám, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Dva
21 pro, nikdo proti, zdrželo se 11, návrh byl přijat, děkuji. Návrh na stanovení měsíční odměny pro neuvolněné členy zastupitelstva, to je vlastně knížel od 1.1.24. Podle zákonu v hlavním městě se navyšují nebo valorizují ty peníze. My to musíme schválit tady zastupitelstvu. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, to zazní zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Děkuji. Toto je obdobný materiál, jedná se v zásadě o externisty, to znamená nečleny zastupitelstva, kteří zasedají nebo zasedali by ve výborech komisí, tak zase o těch penězích takto mají nárok. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. 10, stanovení paušální částky náhrady účelné mzdy nebo výdělky pro kalendářní rok pro neuvolněné členy zastupitelstva. Zároveň stanovení té nejvyšší částky, kterou se také na kalendářní měsíc poskytnout. A stanovení doby nezbytně nutné pro výkon funkce, tak je poměrně z důvodové zprávy jasný materiál. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kde je prosím pro, proti, zdržel. Pro 30, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Bude číslo 11 vyslovení souhlasu se vznikem pracovně právního vztahu mezi městskou částí a členy zastupitelstva. Zní to komplikovaně, ale jak budou volby do Evropského parlamentu, tak bychom uzavřeli pracovně právní vztah s lidmi, kteří budou v těch okreskových volebních komisích. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. To je prosím pro, proti, zdrželo. Všichni pro. Děkuji. Bodem číslo 12, návrh na pořízení změny územního plánu s funkční plochy OB na čistě obytné na ZMK, zelení, městská krajina, zelení. Jedná se o bývalé škvárové hřiště ve starých stodůlkách nad spolkovým domem. Na části toho hřiště vznikly rodinné domy. Druhá část je trošku takové území nikoho a lidi to používají na to, že tam vyvážejí trávu a dělají si tam různě skládky. Nicméně ta plocha je obytná, ale domníváme se, že není potřeba zastavit všechno a že zejména v těch starých stodůlkách by zkušelo, aby tam prostřed vznikl třeba nějaký parčík nebo něco, nějaká zeleň. Takže proto je tady ten materiál, takhle je předložen a bude dát podnět na hlavní město Prahu, protože ono je pořizovatelem změn územního plánu, zda s tím bude či nebude souhlasit. Chtěl bych jenom upozornit, že skutečně to je jeden z mála materiálů, které za historicky poslední léta chodí, co se týká přímé změny územního plánu tady na městské části. Vybavuju si dva, tento a ještě jeden v Hájích, který šel právě z obytné na zeleň. Tam to nakonec hlavní město schválilo, ale není to opravdu tak, jak někdy zaznívá, že tady měníme územní plán a děláme tady z toho staveniště a podobně. Historicky neděláme to, že bychom měnili zeleň na ovoce obytnou, ale děláme to spíše naopak. Tam, kde už ta obytná byla daná územním plánem a vlastně někdo jiný, tak tam to může iniciovat pouze on a městská část se k tomu nepřipojí. Tak, to je bod 12, otevírám rozpravu. Rozpravu uzavírám, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Tady materiál 13, abych jako nepopíral to, co jsem před chvílí řekl. Tam dochází k tomu, že na západním městě u IKEA, mezi IKEA a Třebonicemi,
byla a historicky je daná územní plán, která propojuje jak území Finepu, tak IKEA, tak SICA a Renaultu s tím územím dál nad Třebonice a umožňuje zároveň rozvoj toho území v těch polích, zejména u dálnice, řeší dopravní situaci na Zličíně, protože všichni si uvědomujeme a víme asi, jak to tam vypadá, že jedno přemostění v ulici Na Radosti, to znamená mezi IKEA a Globusem, je absolutně nedostatečné. Zároveň nejsou tam připojovací kolektory, které by umožnily najet přímo do toho území jak ze strany městské části a hlavního města, tak ze strany Plzně. A zároveň ta komunikace řeší to a celé to území vlastně řeší to, že by došlo k napojení Třebonic na inženýrské sítě. Minimálně 20 let se nedaří tuto komunikaci nebo tu silnici prosadit a udělat tam územní rozhodnutí a stavební povolení, a to z majetkových důvodů. Ta silnice historicky byla namalována přes pozemky soukromých sedláků. Přes 20 let se nedaří s nimi dohodnout nějaký instituty vyvlastňování, a to na to prostě zapomeňme. Proto posouváme touto změnou územního plánu, respektive úpravy, tu komunikaci směrem jižněji na naše pozemky, na pozemky městské části a na pozemky částečně investora, který tam do budoucna vlastní nějaké pozemky. A víceméně urychlujeme to, aby došlo k napojení té lokality Třebonice a za IKEA, respektive směrem k Hráškému těch pozemků. Proto navrhujeme pořízení této změny, aby to území prostě nebylo zakonzervované a Třebonice konečně snad se dočkaly kanalizace. Tak, otevírám rozpravu, pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já se přiznám, že vlastně trošku tomu materiálu neúplně rozumím v určitém důležitém bodu, a to, kde se vlastně v důsledku ta komunikace bude napojovat na rozhladovskou spojku, potažmo tedy mimořádnou křižovatku vlastně Ševnická rozhladovská spojka, která stále ale v důvodové zprávě zůstává. To zní, že bude napojena na tuto mimorovnou křižovatku, ale z toho materiálu, když se ho pročtu, tak už to úplně nevyplývá. Takže to spěje k té otázce, jakou jsem říkal, tedy kudy to vlastně povede a kde to bude napojeno. A jinak tedy, jak jste řekl, Třebonice, jak to by bylo po 20 letech úspěšné. Děkuju. Takhle, tam na základě té žádosti o změnu územního plánu, aby se vůbec vyřešila V72, tak dojde k projektování té mimoúrovňové křižovatky. Dneska už se ví, že kapacitně absolutně nestačí kruhový objezd, který byl plánovaný u IKEA a u Renaultu. A je výhodnější, a dokonce i ti investoři v lokalitě, to znamená IKEA, Metropole Zličín, částečně Globus, se více kloní k tomu, že by na těch svých pozemcích došlo k rozšíření dálnice D5 o připojovací pruhy, zároveň by došlo k propojení Metropole Zličín pod vlečkou metra přímo na dálnici D5. Ale to všechno může k tomu schválení dojít, až pokud bude posunuta ta V72 blíže k Třebonicím, ale samozřejmě předběžné konzultace a jednání již proběhla, ale vyložená projektovka na to není, studie je. Studie říká, že ten kouhák u IKEA nestačí a pravděpodobně, že by byl potřeba ještě blíž k Hráštěnům ještě jedno přemostění. Jo, protože rozšíření mostu Na Radosti by tomu nepřispělo a nestačí. A hlavně Metropole Zličín je napojená pouze jedním připojovacím místem. Tam je potřeba udělat druhé připojovací místo právě pod tou lečkou metra přímo na dálnici nebo nad. To ještě je otázka. A zároveň, pokud toto nebude, tak Metropole Zličín nemůže realizovat velkokapacitní parkoviště na svých pozemcích, na tom parkovišti, který je dneska
tak tam je zase dohoda s hlavním městem Prahou, že by došlo k vybudování parkovišť přímo na těch jejich pozemcích a část těch parkovišť by sloužila jako park and ride. Jo, ale to všechno vlastně souvisí s tím, že dokud my zase nechceme k tomu povolit, protože když to nebude to naše území obsloužení, to znamená tou V72, tak by se nám to, kdyby se to udělalo všechno na té druhé straně u metropole Zličín, tak se nám to zacpe u té IKEA, jako jo, a bude to obrovský problém. Tak, pan zastupitel Budzenský. Děkuji. Když se dělal územní plán, tak navržené místní komunikace V72, 3, 4 a ještě jedničky bylo podloženo příslušnými podklady. A to jak s ohledem na budoucí rozvoj, tak i funkční využití dle územního plánu, tak i s ohledem na stávající zástavu těch Třebonic. Proto se dopravní obslužnost řešila přídavnými pásy, třeba dálnicí, vnitřními komunikacemi a včetně těch kruhových objezdů, jak jste zmiňoval vlastně. Ve funkční ploše tam měla být nerušitý výroba a podobně. A moje otázka vlastně teďkon je, když, jaký to bude mít dopad na stávající zástavbu, jak se změní vlastně dopravní zatížení a pohyb a jak bude řešeno umístění těch páteřních sítí vlastně. A to je asi v tenhle okamžik všechno. Páteřní sítě povedou pod tou komunikací, která bude umístěna o něco jižněji. Ono totiž se už konzultovalo i s IPREM a s UZREM, to je na hlavním městě organizace, jestli by to nešlo udělat, aby se nemuselo jít do změny územního plánu, tak jenom v tom, že je tam nízké rozlišení a že by se to jenom šouklo. Oni říkali, že lepší by bylo to do toho zanést, bylo by to čistější, aby se to nedělalo jenom v rámci kosmetické nějaké úpravy. A to, že ty sítě povedou pod tou komunikací, znamená, že se zároveň zasíťují pozemky ve vlastnictví městské části, které jsou nad Třebonicema, a je to tuším kolik metrů čtverečních? 60 tisíc metrů čtverečních. Tam do budoucna chceme udělat studii zastavěnosti toho území, ale nic se nemění z hlediska připojovacích kolektorů na dálnici D5. Tady dochází pouze k té úpravě, aby to ne, když to řeknu zjednodušeně, aby ta komunikace nevedla přes majitele, vím i to jméno, ale GDPR nebo co, že prostě toho soukromého sedláka, tak aby se to šouklo na ty naše, aby se to tam už nějak hnulo. Ten rozdíl je v rámci desítek metrů toho posunutí. To není jako, že ta komunikace je jinak, to tak není. Jenom se to šoupe v rámci desítek metrů na naše pozemky. A ještě technicky pan zastupitel Podzemský. Děkuji. Pardon. Děkuji. A možná jenom ještě doplňující, když toto území není vlastně dodnes obslouženo odvodem z Plašku a dešťů, tak proto i já třeba řešila nějakou přírodní čistíčku. Je to tak? Není to tak, IKEA žádnou čističku na tohle nemá, teda možná, teoreticky možná má na dešťovky, ale rozhodně ne na splaškovky, protože v rámci ochranného pásma Podolské vodárny není možné v lokalitě stavět čističky odpadních vod. Paradoxně je, že za dálnicí, to znamená Chrášťany, Rudná a podobně, tam už čistička možná je, ale to stejně do Řeporyjského potoka. Pokud já vím, tak pokud dešťovky možná jo, to tam ta IKEA možná má, ale splaškovky ne určitě. Tak, paní zastupitelka Bondarenko. Já mám ohledně toho kruhového objezdu okolo IKEA, tak tam je jeden problém, že tam nejsou pořádně přechody pro chodce, pro pěší, kteří jdou z metropole Zličí, a oni to zjistí až na tom místě, což může být docela nebezpečné. Takže pokud se to bude řešit, tak prosím na tohle myslet. A pak také prosím jenom velmi stručnou informaci o přípravě Radlické radiály, protože tam se nějak měnily ty verze, tak jenom v jaké fázi to teď je. Děkuji. Já se omlouvám teď se nedává pozor, jenom to poslední o těch verzích. Teď jsem... Jo, Radlická radiála. Já nevím teda, jestli je úplně tady prostor na Radlickou radiálu, ale
Když to úplně zjednoduším, na výboru dopravy příští týden na hlavním městě jeden z bodů je informace o přípravě nadlidské radiály, kde my i jako zastupitelé máme dostat informaci, v jaké je to fázi, protože od víc informací, než jsou z veřejných zdrojů, v tomto nemáme. Projednávalo se zakrytí nadlidské radiály větší, menší, varianta A, B, C a podobně. A my teď dostaneme informaci, k čemu se kloní právě pořizovatel tohoto projektu. Tak, ještě pan zastupitel Podzemský. Děkuji. Jestli se nepletu, na tu V72 v územním plánu vlastně nám poskytlo hlavní město Praha pozemek na nějakou směnu. S tím, že i když nebude V72, tak se vrátí městu. Nehrozí podle toho? Právě proto, že nebudeme muset směňovat, tak to povedeme po našem pozemku a tím pádem nehrozí, že vlastně nebude co s kým směňovat. Je to výhodnější pro městskou část, protože to povede na svém pozemku. My jsme to samozřejmě konzultovali s hlavním městem a neměl by tam být žádný problém. Tak, dále do rozpravy nemám nikoho přihlášeného, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Pro 26, nikdo proti, zdrželo se 6. Děkuji. Další věc je záměr pro výstavbu dostupného bydlení na pozemcích hlavního města Prahy. V lokalitě Studulky ulice Jeremiášova, tam to máte zmíněno v materiálu. A když to řeknu v kostce, zvažovali jsme, zda nejprve dělat nějakou projektovou dokumentaci a podobně na pozemky ve vlastnictví městské části Praha 13 a projekt dostupného bydlení a vydávat nějaké veřejné prostředky a nemít a neinformovat o tom zastupitele. Dohodli jsme se s paní kolegyní místostarostkou Plodovou, že lepší je, aby jste všichni věděli, že tady připravujeme nebo je připravováno městskou částí něco takového. S tím, že i komise rozvoje řekla, že na těchto pozemcích by mohlo dojít k různým úpravám případného domu. No a je tady vlastně důvod předložení toho materiálu je schválení toho záměru jako takového, abychom mohli na některé z příštích zastupitelstvech přinést případně studii, projektovou dokumentaci a vůbec, jestli hlavní město, respektive i Prahy, souhlasilo v zástavbě s touto lokalitou. Vždycky musíte někde začít, čili jestli začít od střechy nebo od podlahy. My chceme začít od podlahy, je to na pozemcích, které vlastní městská část, těch pozemků, které vlastní městská část, není zase mnoho, ale vzhledem k nedostatku bydlení a dostupného bydlení by toto mohl být jeden ze způsobů, když už to nedělá pořádně ten, kdo by to udělat měl, to znamená vlastní řad, hlavní město nebo dokonce stát. Tak, otevírám rozpravu pan zastupitel Hrdličko. Děkuji. Já asi možná jako za sebe se přiznám, já jako principiálně, a to je myslím stanovisko i klubu našeho dostupné bydlení, podporujeme, vedli jsme o tom i s paní Blesníkovou a s ostatními. Další diskuze byli jsme v dalekom větším detailu, když se řešila Ojstachova. I díky tomu vlastně vím, že tam může být jakoby ďábel skrytý v detailu tím, že bude velmi důležité, jakým způsobem budou právně nastavené ty smlouvy. Já vím, že na jednu stranu teď vlastně říkáte, tohle je jenom nějaké avízo a žádost o schválení záměru, že se tím budeme, nebo se s tím vy budete jako rada zabývat, ale pro mě osobně jakoby zatím tolik jakoby otazníků, že nejsem úplně jako komfortní s tím vyslovit svůj souhlas se záměrem, když vlastně vůbec nevím, jaký ten detail zatím bude. No, tak možná za mě jakoby osobní komentář, proč tenhle materiál nepodpořím i přesto, že ani s tou konkrétní lokalitou, ani samozřejmě se záměrem dostupného bydlení já problém nemám, ale asi mi chybí ta diskuze prostě v té komise, ve které samozřejmě to komise rady nikdo jako ze opoziční zastupitelů zastoupen není. Děkuji. Rozumím, děkuji. Pan zastupitel Trmota.
Já bych se chtěl jenom zeptat, Jeremišova ulice je hodně frekventovaná, jedna z nejpádřejších komunikací tady. Já jsem z toho nějak nevyčet, jak blízko by to, ty objekty měly být, jak blízko té ulice. Potom taky dostupné bydlení, kdyby to bylo opravdu hodně blízko a ta lokalita by nebyla úplně atraktivní, tak se tam dost těžko budou dostávat třeba nový rodiny s dětma, tohle by tam prostě asi potom nechtěli být. Tak jak bychom ošetřili, nebo by tady jaká by byla perspektiva, kdo by tam vlastně bydlel, aby se nevyskytlo něco třeba jako byla Plzní a Teční, nebo na Praze 12, jak to tam mají, nebo na Praze 10 a podobně. Já vám rozumím, ale to je právě ono, že my to ještě nevíme, proto potřebujeme schválit záměr, abychom mohli všechny tyhle otázky zodpovědět. Protože na druhou stranu, kdybychom neměli schválený záměr, něco udělali, vydali veřejné prostředky a potom zjistili i pro vás, že vlastně ten záměr je blbý nebo nerealizovatelný, tak byste se zcela oprávněně ptali, jak jsme na tom mohli dělat, když byste to jako zastupitelé nevěděli a o záměru jste vůbec nejednali. Takže já jako, my nemáme odpověď na to, kdo by tam bydlel, jak blízko by to bylo ulice. My jsme prostě nechali vytipovat pozemky ve vlastnictví městské části, které územním plánem splňují případnou možnou výstavbu takovéhoto zařízení nebo projektu dostupného bydlení. Následně, pokud bude schválen záměr, dojde k vypracování studie na tom místě a zároveň, tak jak jsme se dohodovali s paní kolegyní, k vypracování vůbec způsobu toho, kdo by tam bydlel, jak by tam bydlel, jak by se to platilo, kdo by to stavěl. A těch možností je celá řada. My samozřejmě jsme vstoupili už do nějakých interních jednání s bankovními domy, to jako nezastírám, ale v případě, že už bychom chtěli na to vydat nějaké finanční prostředky, tak chceme, aby zastupitelstvo to vědělo, že něco takového se maluje. Ale neříkám, že když se to namaluje, tak můžeme zjistit, že to nám prostě nejde. A je to. Na hlavním městě to samozřejmě funguje jinak. Tam má příslušný náměstek nebo příslušný budget ve výši mnoha milionů korun a může to nechat a může nechat malovat spoustu věcí do šuplíku, ale to my nechceme. Pan zastupitel Vodňácka. No tak já si nakonec tenhle ten materiál teda podpořím, že i když jsem ho původně, taky jsem se chtěl zdržet ohledně toho, že vlastně z toho zastoupení v komisi, že do toho území rozvoje, jste se nechtěli zamyslet nad tím, jestli tam nebyl i nějaký zástupce opozice, protože vím, že v minulém volebním období tam byl zástupce opozice za TOP 09. Tak děkuji. Děkuji. Pan zastupitel Hrdlička. Mně by možná pomohlo, nevím, jestli na základě toho změním své rozhodnutí, jako zrekapitulovat, které v důvodové zprávě to není, co je tedy vlastně jakoby schvalováno, co je za tím záměrem, protože já třeba vidím, jako, že v té důvodové zprávě, že namalované je toho jako docela dost, víme, že tam bude 90 bytů, takhle garzonky velikosti, takhle tolik 3KK, jak to bude přesně, ale vlastně to důležité, ty nějaké právní detaily, ten záměr, to já tam zase jako naopak nevidím. Tak já z toho jakoby mám pocit, že vlastně jako schvalujeme nějaký záměr konkrétní výstavby, která má svůj jakoby už jasný rozměr, ale vlastně jakoby nevidíme ty prováděcí detaily. Já prostě se přiznám na rovinu, jako já mám problém s tím říct, já schvaluji záměr výstavby tohohle konkrétního domů, když vlastně jako nevidím zatím žádný detail toho, jak to bude, pro koho to bude a tedy. No, tam to vychází jenom z veřejně dostupných dat, to znamená, kdy víme stavební úřad, jak vysoký barák by se tam dal udělat, hmotově, co by mohl zhruba obsahovat, a to je všechno. Jo? A proběhly mezi tím konzultace na IPRU, ale na úřadu, jestli vůbec by to tam bylo možné. Jo? Ale nemáme namalováno nic, vychází to čistě jenom z toho území jako takového. Víme velmi dobře, že tam je skatepark z jedné strany. Víme velmi dobře, že tam je Jeremiášova ulice. Ale je to jeden z možných pozemků a právě proto by to mohlo být to dostupné bydlení. Že to prostě nebude barák s výhledem na konopiště. Že to má svoje svá negativa, ale to je přeci princip toho, že některé byty jsou dražší, některé byty jsou levnější, ale my nevíme, nedokážeme vůbec říct, jakým způsobem by mohlo být, když by potřebujeme rozpracovat nějaký projekt.
aby jsme vám mohli ukázat, anebo třeba zjistit, že to nejde. Jo, to je celý. O tom je záměr. Tak, dále do rozpravy. Nikdo přihlášený, končím rozpravu k tomuto bodu. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 21, nikdo proti, zdrželo se 11, návrh byl přijat. Děkuji. Další budeme bod 15, vykoupení pozemků u zastavených stavbami. To je prostě to, co tady je to v rekapitulaci skoro každý zastupitel, to sem chodí. Pardon. Dostali jsme v minulosti peníze na výkupy, postupně se realizují jednání se soukromými vlastníky, postupně se uzavírají smlouvy, postupně realizujeme a ubývají ty peníze samozřejmě, které na ty výkupy máme. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Hlasovalo 32, proti nikdo, nikdo se nezdržel. 16. Stanovisko ke směně pozemku a zároveň k prodeji pozemku. Tam došlo trošku k takový bramboračce, kdy společnost Výhledy Chalabalová požádala v roce 23 naši městskou část o nějaké směny u Chalabalové ulice. Tam oni plánovali už od roku 2015 výstavbu nějakého bytového domu, kdy s tím městská část nesouhlasila, došlo tam k odvolávkám. Oni si v mezidobí najali stavebního inspektora a spis bude předán na odvolačku hlavnímu městu. Oni tam potřebovali nějaké pozemky pro parkování nebo něco podobného a v době, kdy zasedala komise nebo výbor pro územní rozvoj, přišla zároveň žádost o pronájem malého bytového družstva Chalabalova o odkoupení těch pozemků za účelem zřízení komunitní zahrady. Jsme obdrželi druhou žádost o odkoupení těchto pozemků, včetně údržby pozemků, a proběhlo to i na pozemcích, které, nebo ty žádosti proběhly na pozemcích, které vlastní hlavní město Praha. Od IPRu jsme obdrželi nesouhlasné stanovisko k prodeji pozemku a proto došlo k tomu, že výbor územního rozvoje a výbor majetkový ani rada městské části vlastně nedoporučuje ani směnu, ani prodej a doporučujeme v zásadě nechat ty pozemky, které jsou naše v majetku městské části a nic tam s tím nedělat. Takže takhle v zásadě je to usnesení, pan zastupitel Muňák. Já bych se chtěl jenom zeptat vlastně, proč je to tady na zastupitelstvu městské části, protože vím, že vždycky to stanovisko ke směně těch pozemků magistrátu vlastně vyřizuje vždycky jenom rada, vlastně to asi i podle statutu stačí, že není třeba to schválit za zastupitelstvo. A hlavně bych chtěl pochválit to družstvo, že do toho takhle krásně hodil ty vidle a vlastně zastavilo tu vedle tu výstavbu. No, protože tím, že ten materiál je potřeba vnímat jako komplexní, tak proto neschvalujeme směnu ve prospěch Výhledy Chalabalova, ale neschvalujeme ani prodej malému bytovému družstvu a prodej jde do zastupitelstva, ale na druhou stranu byste mohli říct, proč jste nás neinformovali, že tady byla nějaká směna, proto jsme to dali jako komplexní materiál, kde neschvalujeme ani jedno. Tak, dále, nehlásí se nikdo. Končím. A pan zastupitel Podzemský, ano? Já vás tam doplním, úplně s váma souhlasím, prostě v tenhle ten okamžik rozhodně jo, prostě ani neprodávat, ani nesměnovat, to dává prostě rozumově. Děkuji, dále do rozpravy. Nemám nikoho přihlášeného, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. To je prosím pro, proti, zdržel se. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. 17. Prodej části pozemků o výměře 140 metrů, nesouhlasné stanovisko.
vedou tam pod tím inženýrský sítě, čili ten, ta společnost to má v nájmu, to myslím, že je problém, ale nechci se to zbavovat. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, to zaznám zvukový signál, budeme hlasovat. Prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Smlouva o smlouvě budoucího zřízení věcného břemene k pozemkům, které jsou zde zmíněny, kabelové sítě, standardní materiál, schválil se chválení. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kde prosím pro, proti, zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. 19. Smlouva o smlouvě budoucí zřízení věcného břemene. Zase kabelové sítě bez predistribuce. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat pro zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod 20, smlouva o zřízení věcného břemene, spré. Materiál úplně předtím obnova kabelového vedení. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Pro, proti, zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Budem číslo 21, smlouva o zřízení věcného břemene zase s préčkem. Podluky Remiášova, kabelové sítě. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat, ale prosím pro, proti, zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel. 22 je směnná smlouva, tam já trošku bych vysvětlil, o co se jedná. Zase je to z ruky jich, kdy oni žádají o směnu úvozových cest na západním městě. Za to se podařilo získat pozemky v centrálním parku, kde dlouhodobě jsme se snažili je získat od bývalého statkáře. Je to poměrně velký pozemek, ale my jsme nikdy nemohli nabídnout tolik peněz, kolik on za to chtěl, protože jsou tam nějaké cenové mapy, odhady a podobně. Čili víceméně ta společnost vykoupila ty pozemky v centrálním parku a za to dostává pozemky uvozové cesty na západním městě, plus je tam ještě nějaký doplatek ve prospěch městské části. Takže může zase dojít k tomu, že v centrálním parku na některých místech tam je to tam vlastně u mateřské školky, u toho dřeváku, může dojít nějakému rozvoji toho území, případně hřiště, doplnění centrálního parku podle projektové dokumentace, která byla kdysi v rámci studie západního města dělána, ale nemohli jsme to realizovat právě z toho důvodu, že pozemky nebyly naše. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Modňák. Tak bych chtěl ocenit vlastně to, že na výboru, jsme vlastně, na kterém jsem byl, se vlastně rozhodlo o tom, že se změní ten, vlastně ta firma na ty posudky a došlo docela výrazné navýšení ceny vlastně za to, takže já vlastně hodně polenka. Já děkuji, takže uzavírám ještě rozpravu pan zastupitel Podzemský. Já vždycky do toho bym. Vzhledem k tomu, že vlastně ta směna je hodně pro nás, to je záležitost vlastně z minulého období, tak zcela upřímně úplně s ní nesouhlasíme, protože vlastně několik bodů předtím jsme proti směně a najednou se bychom měli prostě změnu tady prosazovat. Vy jste mi to tam vysvětlil, nebo nám se to tady snažíte prostě vysvětlit, uvozová cesta všechno, ale myslím si, že prostě ty pozemky by si měla nechat ta městská část v rámci Třeboňic. Děkuji. Dále do rozpravy. Nemám nikoho přihlášeného, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím
Pro, proti, zdržel. Pro 22, proti nikdo, zdrželo se 5, materiál byl přijat. Dalším bodem 24, žádost na hlavní město o zrušení omezujících podmínek, které se vztahují k pozemku číslo. Jedná se o pozemek tady na Slunečním náměstí, kdy městská část v minulosti dostala svěřenou část těch pozemků, ovšem s omezujícími podmínkami takovými, že vlastně ty pozemky městské části nepatří, respektive nemůže s těma vůbec nakládat. Bylo to někdy před možná 8 lety, bylo velmi nestandardní zakomponovat ty omezující podmínky, protože to by bylo lepší, že ty pozemky vlastně vůbec nevlastnily. Tam my chceme ty omezující podmínky zrušit, abychom mohli vstoupit do jednání se soukromým investorem, který má tam soukromé pozemky u stanice metra Hůrka, chce tam postavit nějaký projekt. Zatím s ním jednáme o tom, že v rámci toho projektu a kontribucí by tam vybudoval v rámci svého objektu mateřskou školku, parkování plus dal finanční příspěvek základní škole. Ale dokud vlastně nemůžeme s ním vstoupit do jednání, dokud nemůžeme disponovat s tím pozemkem, který oni do budoucna potřebují. Nezastírám to, že tento pozemek, když by byly zrušeny omezující podmínky hlavním městem, tak by došlo k návrhu na odprodej toho pozemku, následně by to opět muselo schválit zastupitelstvo hlavního města, ale my bychom mohli mít uzavřenou kontribuční smlouvu k tomu, aby tam mohlo dojít prostě ke všem těm věcem, kterou on nabízí městské části. Chci zdůraznit, že pokud by nedošlo k tomu úspěšnému jednání, tak pravděpodobně ten investor pravděpodobně s vysokou mírou pravděpodobnosti tam i bez tohoto pozemku postaví, ale bude muset asi prorazit na hlavním městě příjezdovou komunikaci, kterou v tuto chvíli by měl přes nějaký parčík, co tam je. Takže to je k tomuto materiálu. Není to o prodeji toho pozemku, je to o zrušení omezujících podmínek, kdy nemůžeme jednat a nemůže tím pozemkem disponovat. Otevírám rozpravu. Pan zastupitel Hrdlička. Pro mě ty informace o těch konkrétních kontribucích jsou teď jako zajímavé a přiznám se jako nové některé, i když jsem to jako očekával. Zeptám se, je možné jakoby jednat z vaší pozice s tím investorem bez toho, aby ta výjimka byla zrušena v okamžiku, kdy se to dá předpokládat, jako že to projde. Jako, říkám se, jako do jaké míry vlastně je potřeba tohleto schválení jakoby proto, aby vy jste mohli jako s tím investorem jednat. No, já zareaguji. Ve chvíli, kdy já bych ho vlastně podváděl toho investora, jo? Protože já bych s ním vyjednával, že on tam může postavit, že se dá predikovat, že možná někdy ten pozemek získá, ale že už od něm chci smlouvu o smlouvě budoucí a podobně, protože on by obráceně chtěl po městské části smlouvu o smlouvě budoucí, že dojde k tomu, že ty pozemky budou prodány, a to já bych nikdy nepodepsal. Myslím si, že ani rada, ani města, ani zastupitelstvo. Zastav tyhle ty podmínky, tak potom může přijít materiál, který říká, za to, že městská část budeš souhlasit s prodejem toho pozemku, my ti nabízíme tohle, to musí do zastupitelstva městské části a zastupitelstvo se rozhodne, jestli ty podmínky, které jestli jsou pro nás výhodné nebo nevýhodné. V tuto chvíli s ním tam můžu eventuálně jednat někde jakoby u piva, že se můžeme bavit, co by kdyby. Ale není možný to dát vlastně jako na papír. Proto já jsem tady sice něco nastínil, takhle to vypadá, že ten investor by do toho šel. Konzultoval jsem to jak s paní kolegyní Klesníkovou právě z hlediska požadavků, školství, co je tady potřeba na území městské části. Protože, co si budeme povídat, ty pozemky jsou určené k zastavě. No, prostě jsou, ten územní plán tam hovoří jasně. A teď je prostě o to, jestli budeme v nějaké míře blokovat, pak se nedohodneme na ničem a on tam něco prostě postaví, a nebo jestli budeme účastní těch jednání, že budeme mít vliv, co tam bude a co za to bude ve prospěch městské části. Tak, pan zastupitel Tremota. Tak já
tak čávě z toho samozřejmě nejsou příliš nadšený, z toho, že se ta oblast má zastavit, takže by asi úplně nejradši, kdyby to zůstalo tak, jak to je, aby se ten územní plán změnil něco jiného, nějakou zelenou plochu. Nicméně, chápu to tady, my jsme proto na nějakém výboru chtěli, aby se to nějakým způsobem vyjasnilo, aby městská část teda řekla, co s tím potom bude chtít přesně dělat a to. První to rozhodnutí bylo, že to odložíme na další zasedání, které mělo být v květnu. A potom najednou tedy náhle, evidentně ten spěch tady byl velice rychlý, velice rychlým způsobem bylo zasedání mimořádného majetkového výboru, kde se to teda jakoby protlačilo rychlým způsobem, až hodně rychle, což jako nedělá dobrý dojem, podle mě. Ještě ke všemu, tedy jsme byli informováni necelé dva dny o zasedání toho výboru. Takže to celé vyvolává takový nepříjemný pocit, asi bylo lepší, kdyby ta koalice řekla rovnou, podporujeme tohle, chceme to tady, aby tedy s tím souhlasíte nebo nesouhlasíte, občané s tím souhlasí, nesouhlasí, ale by se to nějaká věc teda vyjasnila, aby se nepostupovalo příště takovýmhle způsobem. Já s vámi naprosto souhlasím. Ve chvíli, kdyby se jednalo na majetkovém výboru o prodeji toho pozemku. Tady se jedná o to, že chceme vůbec vědět, jestli zastupitelstvo hlavního města, které o tom bude hlasovat, zruší ty podmínky. Protože ono se může stát, že bude předloženo tento náš návrh na zastupitelstvo hlavního města a ono řekne, ne, my trváme na tom, aby tam ty podmínky byly a pak v zásadě není o čem jednat. A jde o to, že nevím, jestli je to rychlý nebo není rychlý, kdyby docházelo k prodeji nebo k záměru toho prodeje, tak to samozřejmě chápu. Tady jde o to, abychom se v nějakém termínu zeptali hlavního města, jestli bude souhlasit s tím, aby ty jeho podmínky byly revokovány. A pak teprve bude zasedat majetkový výbor a podobně, který bude jednat o tom případném prodeji, směně, já nevím, jo, může to být směna s tím investorem. A o těch podmínkách samotných, které by měly k případné zástavbě území. Ale jedná se tam totiž také o to, že my chceme vědět, jestli zastupitelstvo hlavního města stále souhlasí s tím, že by tam měla vzniknout to základní umělecká škola, všechny tyto věci, které jsou potom na tom širším území, které zase na druhou stranu my máme schváleny jako městská část, to jsou pozemky schválené městské části. A hlavní město tam maluje s naším souhlasem základní uměleckou školu. Ale my tam máme taky jako blokaci, no, protože bychom ale blokovali základní uměleckou školu, to bychom asi byli sami proti sobě. Takže my chceme mít jenom vyjasněno se zastupitelstvem hlavního města Prahy, zda by souhlasilo s tím, že můžeme s tím pozemkem nakládat a že můžeme zastupitelstvu předložit, že bychom chtěli s tím pozemkem něco dělat, změnit, prodat a za jakých podmínek. Tak, končím rozpravu po zaznění zvukového signálu. Budeme hlasovat. To je prosím pro, proti, zdržel. Pro 21, proti nikdo, zdrželo se 10. Děkuji. Další bodem je výroční zpráva o činnosti škol a školských zařízení. To je poměrně standardní materiál. Je to informace, otevírám rozpravu, končím rozpravu. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. To je prosím pro, proti, zdrželo. Pro 32 nikdo, proto nikdo se nezdržel. Já děkuji. Bod číslo 26 je zpráva o plnění usnesení. To je předkládáno předsedou kontrolního výboru, který se hlásí. Ano, pane předsedo, máte slovo. Tak já bych řekl, že tentokrát máme jeden teda nesplněný úkol, ale co mám tak informace, by měl být za chvíli nějak splněný, že vlastně je to z důvodu komplikací ze strany hlavního města, že jsme ještě obdrželi předávací protokol na převod pozemku pod parkovacím stáním na Velký Hradě, vlastně, který mají do majetku hlavního města v Prahy, takže děkuji. Děkuji, pane předsedo, budu hlasovat o tomto materiálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, a kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji.
Tak dalším bodem máme dotazy a interpelace. Tak, pan zastupitel Hrdlička. Děkuji, já bych měl dotaz k rezidenci Luka Tauer. Já jsem zahledal vlastně v podkladech pro jiný bod v rámci zápisu z komise pro územní rozvoj, že komise přerušila projednávání předloženého záměru, ukládá starostovi zahájit jednání s investorem o smlouvě o kontribucích Luka Tauer. Spíš by mě zajímalo, přiznám si, že tenhle ten záměr mi nějak unikal, jestli je možné specifikovat, o jaký záměr se jedná, případně říct nějaké detaily. Děkuji. Jedná se o pozemek, jak byly, nebo jak jsou vždycky cirkusy proti obratišti autobusů, kde veškeré pozemky vlastní soukromý investor. Ten soukromý investor přišel s tím, že by tam chtěl postavit v souladu s územním plánem a všemi regulami nějaké bytové domy, tuším, že tři. My jsme přerušili, dostali jsme na komisi tento materiál s tím, že on po nás nechce v zásadě nic po městské části, protože pozemkově to tam má v pořádku, územní plán je v pořádku. S tím, že mě bylo uloženo, abych jednal s ním o kontribucích městské části. Chci zdůraznit, že kontribuce většinou, nebo také, jak já jsem to pochopil, byly myšleny tak, že ten investor po městské části něco potřebuje, že mu měníte územní plán a podobně, ale já se budu snažit, aby se on schoval zodpovědně, aby městské části nabídl v rámci toho kontribučního vzorce pravděpodobně nějaké finanční prostředky, ale to předbíhám, protože jsem s tím ještě nejednal. A následně bych předkládal tento materiál u nás jako městské části, respektive po radě, jako účastník řízení a vydání území a rozhodnutí se chce pouze, zda bychom souhlasili, nebo nesouhlasili s tímto záměrem. V případě, že bychom nesouhlasili, o něco se prodlouží vydání toho územního rozhodnutí, protože tam není žádná... všechno splňuje. Mají stanovisko úzru, IPRu, policie, všech dotčených orgánů. Takže to je, jestli si to dobře vybavuju, jsou tam plánovaný tři domy, neřeknu vám teď počet pater, to fakt nevím. Tak, paní zastupitelka Bondarenková. Na základě podnětu občanů navrhuji vybudování dočasného přechodu pro chodce v ulici Hábová místo zrušeného přechodu. Stačil by i ten jednostranně zúžený, jako je tam poblíž. A je to z toho důvodu, že tam je poměrně rozsáhlá výstavba u metra stodůlky a ten prostor, kdy se to musí obcházet, je složitý. A na jednom, přes jednu ulici tam již vede dočasný přechod pro chodce, ale pak to nikam nepokračuje, takže tam není pořádně jak přejít až k té poště a k tomu metru. Je tam poměrně vysoká frekvence pohybu občanů, například mezi 6.30 a 6.45 ráno tam přechází 30 až 40 lidí každý den. Podklady bych zaslala mailem a podobně by bylo vhodné na základě podnětu občanů, je to opět, řešit situaci s přecházením v ulici Petržílková, tam, kde se jde do toho sídliště, tam obyvatelé tam pravidelně chodí po diagonále přes křižovatku, potvrzeno i městským strážníkem, který tam zrovna byl. A tam sice je přechod, ale on je umístěný vlastně mimo tu trasu pohybu těch lidí. Děkuji. Já to vemu odzadu. A my vlastně přechod do ulice Schwarzenberská k česko-německému gymnáziu do toho sídliště. Říkám to správně, nebo je to to území, co myslíte? Ono je to blízko od metra, kousek od metra Hůrka. Je to, jak je tam to nové středisko, taková tam mini poliklinika. Tam ten přechod. Já dám slovo panu místostarostovi, on už to mě nejadnou opravit obě ty věci. Takže dobrý den, já vás taky vítám, nicméně bych se chtěl vyjádřit k této problematice.
My o těch obou přechodech víme, že jsou problematický, nicméně my potřebujeme souhlasné vyjádření policie ČR. V ani jednom případě se nám nepodařilo tohle souhlasné vyjádření sehnat. Čili v tu chvíli městská část nemůže nic dělat, je nám to líto, ale s tímhle nehnout. Dokud nebude změna v policii ČR a v pojetí všech těch jejich předpisů a tak dále, tak si městská část neudělá nic. Tak, děkuji. Dále dotazy a interpelace. Ano, pan občan Zeman. Dobrý den, měl bych tři věci. Od nadchodu před Jirenášovou ulici, když se chodí zlužit na Velkou hradu až k dvojčatům, je v noci celku tma a není tam prakticky žádná lucerna. Poslední je těsně u dvojčat. Nešlo by tam aspoň jednu dvě doplnit. Druhá věc. Ona sice zeleň se upravuje, ale někde docela rychle roste. A tak některé chodníky jsou zablokované, například šípky a některými dalšími. Je to například k Nový Vsi nebo tady pod sídlištěm Velká ohrada. Nešlo by to nějak trochu častěji řezat nebo důkladněji, protože pak ty chodníky jsou celku na nic, když se tam přesto nedostane. A konečně třetí věc, snad skončila výměna elektrických kabelů na Velké ohradě. Mám dvě věci, tato jednak, jestli by nebylo vyspěci nějaké vyhodnocení, ale taky, jak se bude rekonstruovat zeleň, která byla značně poničená při tom. Děkuju. Ještě jenom odzadu v rámci sloupů a osvětlení na Velké ohradě. Nechci se z toho nijak vyvinovat, ale to celé bylo v kompetenci hlavního města, s tím, že tam probíhaly výkopy. Velká část zeleně, neříkám, že každá, velká část zeleně, tam vlastně byla zasazena na místě kabelových vedení. A část té zeleně nebyla vysazena ani městskou částí, ale vysadili si to tam občani. Neumožňuje nic technologie ani préčku, aby, nebo dokonce jim to zakazuje, aby nad tím vedením prostě vysadili stromy nebo jakýkoliv keře. To prostě nejde. V rámci našich připomínek a připomínek odboru životního prostředí jsme celou řadu těch věcí připomínkovali. Určitě v rámci té výstavby tam nebyly všechny věci úplně v pořádku, tak jsme i sami interpeloval šéfa technologií hlavního města Prahy ohledně této záležitosti. Když jste mluvil tu první otázku ohledně osvětlení, lávka přes Jeremiášova dvojčata, tam jsme opět také požádali technologii hlavního města, aby tam se pokusili zřídit osvětlení, protože ty pozemky jsou ve vlastnictví hlavního města Prahy, ale tam jsme dali žádost. No a pak, co se týká těch chodníků nebo někde těch šípků a podobně, tam je spíš potřeba specifikovat, kde to úplně je. Odbor životního prostředí to poměrně důsledně monitoruje a využíváme i těch SMS hlášení, které dostáváme. A zase chci říct, že ne všechny chodníky a ne všechny pozemky a ne všechna zelení je ve vlastnictví hlavní městské části, dokonce i vlastnictví hlavního města Prahy. Teď zase budeme se připojovat a spoluorganizovat, stejně jako celá řada vás zastupitelů Uklidme Česko. Budeme dělat jednorázový jarní úklid. Dost se nám prodražuje a děláme úklidy po bezdomovcích v těch lokalitách, které tady jsou. Není to věc jednoduchá, ale mě to není věc vůbec věc levná. Ono to totiž není o tom, že najmete firmu, ta tam přijde a vyhází to. Nejdřív tam musí přijít za těmi bezdomovci probační pracovník, který mi sdělí, že se druhý den bude vyklízet, tak ať si vemou nejnutnější věci a odejdou. To ještě nestojí žádný peníze, ale potom tam musí přijít firma, kde většinou jsou ti zaměstnanci, musí být nějak proškolení, jsou oblečení v takových těch atom nějakých těch. Protože to je většinou, to není standardní odpad, jako když odvážíte sud, jo. Tam často bývají někteří střítačky a podobně se s tím musí nakládat. Není to žádná sranda, nedělá to každá firma a stojí to docela dost peněz. Teďko přes zimu se nám tady stalo, že hodně nám se najeli, z toho důvodu, že se zintenzivnily
kontroly u Anděla, takže oni vlastně by to zažívali. Vlastně vždycky jenom vytlačuje, jo? Oni vám nevěří, oni se akorát přesouvají z jedné stanice metra na druhou, a to souvisí s těma úklidama. Požádal jsem opět hlavní město, dopravní podnik, ale i městskou policii, zintenzivnění kontrol a své činnosti, zejména teď u stanice metra Luka, kde se nám to rozmohlo hodně, hlavně v těch prostorách takových těch, kde jsou ty obchůdky přímo u výstupu stanic metra, nebo stanice metra. Těch věcí je celá řada. Obecně vždycky na jaře, a to nechci vůbec zlehčovat, je problém s úklidem, protože, nebo vypadá problém s úklidem tak, že on sleze sníh, ještě není nikde listí, není zametená škvára, takže pár dnů nebo týdnů to vypadá opravdu strašně. Posléze, když se nám daří některé ty věci uklidit a na některých stromech vyroste listí, na některých stromech, tak samozřejmě potom to vypadá, to říkám, tak nároveň vám nezastíral. Pan zastupitel Vítek do dotazů a interpelací. Dobrý den, já bych jen reagoval na tu velkou hradu, většině nadávám, jak to nefunguje. Teď bych řekl trošku poděkování, že se tam začíná ten povrch, ty louky a tak dále, tam jsou zavážet hlínou, že na tom dělají docela pěkně, že začíná být velmi pěkný. Problém krováku asi ještě vznikne. Dával jsem nějaký odklady na úpravu těch krvových objezdů, jestli se to k vám někdy dostalo. A chtěl bych ještě poděkovat všem, kdo dokázali dotlačit do základní školy Klauzovky tu závoru, která tam snad zabezpečí nějakou maličkost, že tam nebudou vězdit, tak jak já říkám, že mějte jako matky, jako na krvovém objezdě od vchodu do základní školy až do vchodu. Takže za tu závoru děkuju a za člena velký ohrady. Děkuju moc za to, že se tam podle mě něco dělá a že potom skoro ročním zpoždění se dává. Děkuju. Já děkuji, jenom informace těm kruhákům, dostalo se to ke mně, ale my už tam dlouhodobě projednáváme úpravu těch kruhových objezdů. Vydání územního rozhodnutí a stavebního povolení, no, abyste si uvědomili, je to fakt lehká věc, tak minimálně už myslím, že to je 2-3 roky, kdy teď čekáme na vyjádření technické správy komunikací. Nebo vyjádření už jsme předběžně dostali, ale v rámci toho územního rozhodnutí od nich potřebujeme stanovisko a zároveň chceme, aby tu projektovou dokumentaci, kterou jsme dopracovali, aby oni si převzali a aby to technická správa komunikací vybudovala za své peníze, protože potom to stejně bude udržovat. Takže tam to je, ale jenom pro ilustraci, já vždycky jednou třeba za měsíce tam z původních pracovníků a jsem naštvaný, mám pod, jakože se to nehýbe, ale opravdu třeba takováhle věc, teď trvá to 3 roky a ještě to není. Jako, no. A to ještě velkou intervencí se podařilo, že si to TSK převezme. Bohužel došlo tam tragické události, kdy zesnul pan ředitel, tak já doufám, že bude zachovaná kontinuita, že to bude fungovat. A tohle by pomohlo, ta úprava by pomohla poměrně dost, zejména tomu průjezdu klasických vozidel samozřejmě a popelářů, protože v jednom bylo období, kdy tam odmítali jezdit a bylo to opravdu na intenzivních intervencích, jak paní místostarostky Plesníkové, tak mé na ředitele pražských služeb, aby nějak donutili, aby tam jezdili. No, tak víme, že to fakt není sranda. Tak dále dotazy a interpelace, nemám nikoho přihlášeného, od různé, pan zastupitel Temota. Jsem ještě chtěl tomu, co jsme řešili předtím, ten bezdomovec a městská policie. No, se tady teďka třeba před gymnáziem ubytoval v Křoví bezdomovec a když volali z vrátnice městskou policii, volali tam nějaký dispečink z Prahy 5, tak oni jako vůbec nějak nejevili snahu spolupracovat, řekli, že jako jestli s ním nejsou problémy, jak ho tam teda nechají. Tak se to řešilo tím, že mu naházali věci do popelnic, on pak zmizel. Ale já jsem se chtěl zeptat, ta městská policie, my teda nemáme tady nějakou samostatnou složku pro Prahu 13, my teda podléháme PZ5, anebo jakým způsobem na to tu funguje? Odpovím v různém na tu strukturu členění městské policie. Zásadně je to tak, že městskou policii zřizuje hlavní město Praha,
vyšší velitel, nebo jak se tomu říká, je primátor, má svého ředitele a na jednotlivých obvodech oni mají své ředitele. Oni jsou povinni, stejně jako státní policie, poskytnout příslušnému starostovi nějakou spoluúčast, ale ten starosta nemůžeme je úkolovat. Jo. Je to v zásadě na tom, jestli já oslovím toho ředitele městské policie tady na Praze 13 a je to tak, že Praha 13 nepodléhá, Praze 5 je, tuším, 22 jednotlivých městských policií, které podílejí svému řediteli, ale Praha 5 je z hlediska městské policie a Praha 13 nemá v tomto nic společného, čili případně nejlepší volat na centrální číslo, já ho teď nevím z hlavy, jako toho dispečení, oni si to rozhodí, ale nevylučuju a zažíváme to a je to realita, že ten městský policista, pokud se ten bezdomovec válí v křoví a ten městský policista tam přijde a on jediné, co dělá, že se tam válí a smrdí, tak to je sice jako nepříjemný, ale není co s ním udělat. Jo. Nemáte jak, on neporušuje nic, ten městský policajt to ví, oni taky si je nechtějí nakládat do auta a vozit je někam, protože záchytka, pokud nejsou nalitý nebo svetovaný, tak taky co s nima. A víceméně na celém světě měl jsem možnost navštívit celou řadu destinací a lokalit i v rámci západního světa. Tenhle problém neumí řešit skoro nikdo. Jim nechci říkat, že u toho dáváme ruce pryč, ale tak, jak byly pokusy i na hlavním městě, že budou bezdomovci oslovováni a budou třeba dostávat nějaké byty, tak velká část jich to ani nechce, protože jim nějakým způsob toho života vyhovuje. Nechci říkat vůbec, že všem, ale je to takové přesouvání se. Také jsme řešili na Velké ohradě to, že byl tam bezdomovec, který byl ubytován před jedním tím bytovým domem u Popelnic. On tam nic špatného nedělal, pak jsme teda zjistili, že jediný špatný, co dělal, což je hrozný, že se s ním dohadovali mladí a on jim chodil kupovat chlast, těm, co byli pod 15 let. To za prvé a za druhé, jinak na jeho mobilní telefon, který mu oni dali, nebo to, tak tím, že jemu bylo více jak 18, tak chtěli sáskový hry. Takový ty online, kde to nemůže ten mladistvý, takže to uměli docela obcházet spoustu věcí. Jsou to, možná to zní docela úsměvně nebo zajímavě, ale je fakt, že s těma bezdělákama nikdo nic pořádně nevymyslel a jediný, co my se snažíme, a je to samozřejmě nekolegiální vůči Praze 5 a jiným městským částem, nemít tady žádné detenční centrum tohoto typu. Protože Praha 5 a Anděl, to, co zažívají, je díky tomu, že oni si tam tenkrát vzali nebo byli přinuceni mít to místo, kde se jim tam mění ty jehly a podobně, a když si prostě sednete pak na Anděl a jdou vám tam zástupy, tak to není vůbec příjemný, ale je zase strašný určitý městský částí Praha 5, že na jiných městských částech to není, protože žádný starosta to na svém území mít nechce, žádný. Poslední ubytovna pro bezdomovce se povedla udělat taková relativně nekonfliktní na lodi Hermes, kdy tenkrát radní Janeček přitali nějaký remorker a stojí to u Prahy 7. A vím, že už tenkrát starosta Prahy 7, myslím, že Ječmén, jak se jmenoval, měl obrovský problém s tím, že to tam stojí a jediný, proč to tam bylo, že to nebyl jeho pozemek, protože to bylo na Vltavě. Jinak žádný starosta prostě tohle na svém území mít nechce, protože si okamžitě říkáte o problém. No a proto teda vznikají takový ty různý městečka, zejména s ohledem na to čas. To je realita. Nemějte mě rádi, ale nevím, co stojí. Tak, končím od různé. Děkuji vám za dnešní zastupitelstvo. Věřím, že jsme ho nějak prožili. Omlouvám se hned za hlasovou dispozici, protože mám nějakou pauzu a těším se na další jednání zastupitelstva. Na shledanou.